Jako bacha, pokud je doktor, když není ve službě, tak má rád ženy. Na moje boty. Já po něm hodím ty ponožky, on uteče. Dobrý, utvořte pevnou linii, jak byl blízko, palte. Ty kurvo jedna. Ježišu. Tohle je žrádlo. Bacha! Palte, rozdělejte ty zasraný mutanty. Pojďte se, maneskarte. Rozdělejte nás. Doktor filozofie je černej. Jedna. Jiná. Vychovaná. Přesně takhle, tak se mi to líbí. Poberte si to, jdeme.
Pane, jste ve službě. Kulerko, ty kráva, pro vás máme připravili vonář v divadle, budete mi vystoupení. No až takhle veřejné, to si snad ani nezasloužím. Ne, když to řeknu, tak to platí. Tak to je mocnou, ale takováhle. Příležitost. Uvědomujete si, že já jsem velitel stanice. Ale já to domlouvám mimo stanici. Doslova jste řekl v našem divadle. Dobrý, хорошо. Dobrý večer, metro. U poslechu hlasu metra Polis, kulturního srdce našeho nového světa, vás vítá Alexandr. Je krátce po 10. hodině večerní, 22. rok po Velké válce. Dnešní den byl jako mnoho jiných. Z okružní linky nám Hanza hlásí další uzavření hranic se stanicemi pod kontrolou Rudé linie kvůli obchodním neshodám. Z druhé strany komisaři opět mluví o provokacích a vykořisťování. V říši proběhly další čistky. Nic nového pod umělým sluncem našich lamp, chtělo by se říct. Karavana z VDNH naštěstí dorazila v pořádku a přivezla čerstvé houby a zásobu čaje. Takže alespoň nějaká dobrá zpráva pro obyvatele centrálních stanic. V těchto časech neustálých sporů, kdy se zdá, že jsme zapomněli na skutečné hrozby, které na nás číhají za hranicemi našich stanic, je těžké hledat naději. Možná i proto má následující zpráva takovou váhu. A teď něco jiného. Něco, co se netýká politiky ani obchodu. Dostali jsme dnes vzkaz od velení Spartského řádu. Není adresován žádné konkrétní frakci, ale všem svobodným lidem v metru, kteří ještě neztratili schopnost naslouchat. Dovolte mi, abych vám ho přečetl v plném znění. Dobře poslouchejte. Zapomeňte na všechno, co si myslíte, že víte o přežití v metru. Zapomeňte na propagandu Rudých, na nenávist říše i na chamtivost Hanzy. Všichni mluví o záchraně člověka, ale ve skutečnosti bojují jen o kus tunelu, o prach a o iluze. Zatímco se oni perou mezi sebou, skutečná hrozba sílí ve tmě.
Hrozba, která nezná vlajky ani ideologie. Hrozba, která chce vyhladit všechno lidské. Pravda je, že žádná jejich budoucnost nebude, pokud padne poslední hradba. My jsme ta hradba. Nejsme národ, nejsme politická strana, jsme řád. Bratrstvo spojené přísahou a službou. My nebojujeme za stanici nebo za vůdce. My bojujeme za všechny. I za ty, kteří nás nenávidí. Bojujeme za to, aby lidstvo přežilo další den. V řádu se vzdáte svého jména a své minulosti. Vaše jediná rodina je muž po vašem boku. Vaším jediným cílem je splnit misi. Budete bojovat s hrůzami, o kterých se ostatním ani nezdá. A nikdo se nikdy nedozví vaše jméno. To je naše cesta, cesta oběti. Nejsme hrdinové, jsme nutnost. Jsme poslední naděje v umírajícím světě. Klidnou noc. To byly zprávy od Sparty. A my pro tuto dobu přestáváme vysílat. Užijte si zbytek večera. Radio Polis. Konec. Ale nikomu to neříkejte. Nevím, tak jste nebyl sám, že v tom metru. Vždycky těch hřeje v srdce naše krásná ideologie. Já to chtěl vyměnit kurva za ty 4 návrhy si koupil tak do masky. Já bych ti rád něco z toho postupu. To nebyl zbranej medvídek, to bych ti to možná vzal. Co tohle? Pivo. To je vodka. Jsme ve službě, my nepijeme. No na toto. Spíš doktorský, ale nějakovej mužníkom tak, no. Degustuje alkohol. Doktor! A teďka tam někde. On leží nahoře. No, odpočívá, tak to. Ale zkontrolovala jsem mu tep a má ho velmi silný. A Jo, a kde? co tohle? Tohle neříkáme, nemám u sebe žádnej platidlo. Já vím, že když někdo má platidlo, protože předtím, než jsem byl na platlu, tak jsem musel dělat 3 náboje. Mám jich u sebe 0. Je nějaká možnost na dluh? Já totiž na masku ani na filmu už nemám. No, tak řeknu to ještě jednou. Nevím jak tady kolega, ale já nemám u sebe žádný platidlo. Já vím, že nemáte, ale jestli se nejde někam podepsat, že na dluh a pak přijdu s nějakou věcí, nic mi za to nedáte a tím to bude... A tím to bude splaceno. Tak ještě jednou. Dobře. My nemáme náboje. Ale tak Oni se... nemají prachy. A teď jste tady chlubili, jaký jsou milionáři. Prašo, mám to na stanici. Co když padneme, budeme přepadeni náhodou a neuspějeme v našem boji a ty rudí nebo dokoliv nás okradou. Přemýšlej. Blbá nebo tupá. Vyber si. Jde toho boj na stejnou. No, хорошо. Taky si. Ale plňata nejsou, to ti to nebude. Hej, nechte si to na potom. Mají tady dobrý rádio. Budem koresky nosit. Ale ta hudba je dobrá, ne ta propaganda.